to dnes bylo něco speciálního. Jsem šťastný a děkuji Bohu, že mě sem přivedl. Jako starší člověk velice oceňuji, že to bylo hodně mladých lidí. Za prvé. Za druhé jsem rád, že tady jsou lidi veselí většinou. A z druhé strany jsem rád, že všechno se začíná a končí modlitbou. No a potom taky to, že člověk může promluvit s některými lidmi, jo, že je přestávka, člověk si může promluvit s lidma a že tady byl zájem o to vědět názor. Opravdu jsme měli těžkosti přijít. Má tchýně v průběhu onemocněla a rozhodli jsme se přijít, protože jsem cítil, že to je něco, co Bůh chce, abych přišel. No, v první části konferenci mi jako zaujala, že tady jako je, že tady akcentujeme na tématu jedinství jako křesťanské církvi. Samozřejmě já odnášu obrazný jazyk, který jako já taky studoval na škole pastorů. Církve dnes čelí mnoha problémů a věřím, že Bůh nám dal slovo řešení, jak ty problémy překonat. Takže slovo bylo něco úžasného. Naozaj to, čo slovo hovorí, vidíme, že je to naplnené, lebo v Kristovi sme jedno. Sme bratia, sestry v Kristovi a to sa mi páčilo, naozaj, že sme sa nerozlišovali podľa pleti, ale sa rozlišujeme podľa Ducha Božieho. A on slyší, že tento Boží trůn se stoupí na zemi. A ve Zjevení kapitole 5 Bůh drží knihu v jedné ruce. A nikdo nemůže porozumět téhleté knize. Kolik lidí po celém světě opravdu zná a ví o téhle knihe Zjevení? Kdo jednal podle téhle knihy Zjevení? Protože ne mnoho pastorů káže o Zjevení. Je to velmi složitá kniha, protože vše je o budoucnosti, ale jakmile máte Zjevení, je zajímavé slyšet, co je skryto uvnitř Zjevení? Důraz na Zjevení. Jo, jako je to těžká kniha. Je to hodně obrazů a myslím si, že bychom měli pochopit, že to jsou obrazy a je potřeba mít pojem o celém Písmu svatém, abychom nebyli překvapeni, protože Zjevení je prorocká kniha.